se mi líbí a myslím, že budete klidně toho, že co mi tady se spolupili. Hlavně ty odpovědi musí vidět voliči, jako jo, o to jde. Pokud on je... No ano, ale hlavně nemůže přece přejít otázky, které se mu nelíbí, jako. Musí odpovědět na všechno, tak každý jiný politik, jako. Pane Babiš. Tady máte vaše protestanty nějaké. Zrovna. V tuto chvíli na meeting Andreje Babiše, právě ve chvíli, kdy došlo ke konfliktu mezi skupinou AUVA a Andrejem Babišem, tak sem přišla i bývalá ministryně školství za ČSSD. Pane Babiš, vy si opravdu myslíte, že my jsme od ČSSD? Nebo od nějaké jiné, strany? My máme prostě otázky a ty otázky vyplývají z toho, že neodpovídáte novinářům. Kdybyste odpovídal novinářům, my se ptát nebudeme. A já teď jdu za exministryní školství. Dobrý den, my jsme se seznámili. Paní exministryně, proč jste přišla dneska? Co jste dala Andreji Babišovi? Dobrý den, jak se jmenujete? Hudecký, ano. Moc mě těší, Katka Valachová. Dobrý den, co jste dala Andreji Babišovi teď? Tak my se v Lise setkáváme nikoli poprvé s panem Babišem, tak vždycky si nenechám ujít příležitost ho informovat o tom, co zase má za recept pro voliče sociální demokracie. Takže je to taková tradice. Takže vy chodíte pravidelně? Do Lise ano. Byla to kartička sociální demokracie, je to školní rok s vyznačením svátků a prázdnin.